Dárcům krve z Lovosicka a Libochovic předali v Lovosické obřadní síni zástupci Červeného kříže a městských úřadů v Lovosických a Libochovicích letošní poslední medaile doktora Janského. Tentokrát bylo uděleno 8 zlatých medailí za 40 odběrů, 5 stříbrných za 20 odběrů a 2 bronzové za 10 odběrů krve. Dárci byli převážně z Lovosic, ale i z přilehlých obcí, jako jsou Čížkovice, Třebenice a Libochovice. V Lovosicích nastala v měsíci červenci tohoto roku změna, kdy dárci jsou zdarma sváženi přímo na transfuzní oddělení do Ústí nad Labem, vzhledem k tomu, že ty prostory, kde se krev v Lovosicích odebírala, byly již nevyhovující. Jsem překvapená a i ráda, že dárci nezanevřeli a dál ve stejném počtu jezdí darovat do Ústí nad Labem a jezdí i noví mladí dárci.